Ahoj a vítejte u dalšího dílu ze hry Call of Duty United Offensive. V minulém díle jsme s bombardérem RAF, i když amerického dodání, letající pevnosti, bombardovali Německo. Myslím, že to byl konkrétně Rotterdam, no ale ono těch bombardérů se moc nevrátil, respektive mám pocit, že se možná nevrátil snad ani jeden. Byli jsme sestřeleni, no a na padáku jsme se zachránili někde v Holandsku. Takže je na čase se trošku vypořádat s tím, co se tu stane. Visíme na stromě, to není dobrý začátek. Německá patrola. Jinak jako vždy chci vám poděkovat za veškerou podporu, za lajky, za komentáře, moc si toho vážím. Jsem rád, že sledujete, no a... asi bychom potřebovali trošku pomoc. To teď se tím, že si mě nevšimli. Achtung! Engländer! Achtung! Ježiš, vy jste metr od něj. No tak jsou to partizáni. Proč stříte, když jsou mrtví už? A jak víte, že... Hele, major Ingram, toho někud známe. Our friends from the Dutch resistance saw your plane go down, so we decided to have a look in case Jerry got too curious. Grab a weapon from one of those dead Jerrys and follow us. We have an important training. Asi jsme soudrali všechny. Majora Ingrama známe ze základní hry. Tady ho máme jako vůdce partizánů, sice nevím teda jak Němci poznali, že to je Angličan. Kolik máme moc, toho nemáme. Ale co nám zbývá, jako momentálně nám zbývá nic jiného, než se k partizánské jednotce přidat. A jít jim na pomoc. No jinak jsou to fakt partizáni, takže konkrétně teda holandští. Jak víš, jak se jmenuje, já jsem ti to řekl? Moc živo na cestě říkáte, jo? Já si přebuju ještě samopal, moc náboj, když ho stejně nemám, takže ho se tím ještě nepoužijou. Infiltruj farmu, OK. Ale jako začátek hodně slušný, že jo? Tak to si... jde tam někdy. Ty nemám, hádám to. Thank you.
To co bylo do prčic? Aha. Oni mi jaksi zapomněli říct, že oni naběhli už do baráku. Barak to likviduje slušně, co si budeme. Ať tam je cokoliv. Nelíbí se mi to, ale... Čím jste to tu sakra... Stříleli do hajzlu? Udělat takovou džuznu do baraku, rovnou dvojitou. Nějaký samopal by se hodil ještě. No tímhle už se nezvednou, to se nebojím. Udělejte si cestu k mostu, pěkný. Jako je pravda, na partizany zatím děláme docela bordel. Doyle, stay close. You're not shooting from 10,000 feet. You're in the war now. Hele, hele, Ingram, a ty si myslíš, že tam nahoře jako kurňa nám nebylo horko za zadkem? Pro tu informaci, tam bylo horko až. To je vždycky dobrá. Kde jsi tam vzal s tím kulometem? Nic nedali pokoj a furt tam musí lézt, co? Problém je, že já teda bych potřeboval nutně lékárnu, protože mě stačí, jak mi něco škrábne a je po mně. Ale co ty to máš? Ty máš tu britskou hračku, že? Jako takhle ti vím, že ti partizani můžou umírat, takže mě zajímá, jestli se k té hračce dostanu taky.
Nějaká lékárna, tady výborně. Dost nabojový do tohohle, paráda. Jinak, tady máte jednu z těch novějších zbraní opět, kterou teda moc asi nepoužijeme, a to tenhle revolver Webley Mark 4. Očekávám nejhorší, jo, tohle měl být piknik. Dobrá. Au, to by bylo... A, já už nemám granáty. Klasický revolver. Není moc co ukazovat tam. To koupil? Musíte mě, pánové, nebo tu mě hodláte blokovat? Ne, ty prostě budeš jak blbec a budeš jak blokovat. Tohle je jen pětka, jo? No, dnešte se obejdu. Chlapče, příště střílej. Možná ti to zachrání jednou život. Ale až v tom příštím. Co se to bunkr? Krytí toho mostu zajišťoval z téhle strany. No problém, on tam je i bunkr, jak tak koukám na druhé straně. A já si vezmu tu Lienfieldku, ostatně proč ne? No, se s ním bude lépe mířit. Ještě se mi asi vyřadí. Co tě lekl, ty vole? Padej dolů. Takhle na mě vyběhnout. Dvě, jo. Ještě dvě nálože. Ale co děláš, ty pako? Keep firing!
Jo, chápu. Já bych rád rychle, kdyby on se trefil na ten žebřík. No totiž na ten žebřík se trefit bývá těžké. Tamhle vyběhlo pár Němců. Ale myslím, počkáme asi na ten vláček. Hele, ty jsi mě popohanil, jakože to je... Aha, já musím stát přesně tady. Já vím, musí najet přímo na most. A... Ohňostroj začíná. Tohle asi jen tak neopravíte. No, probudit všechny Němce od co až po Berlín, to se nám asi úplně nechtělo. Tak. Dobijeme jeden zásobník, protože ta... Podle toho kulometu to nezní moc dobře. Ježišmarja, s neprůchodným křovím. Samopal je stejně lepší. Tak jdem. Musíme se znovu vypařit, ideálně lesem. Tenhle chlapec chodí hodně zajímavě. No já koukám, možná to nezbývá z téhleté akcičky. Hele, já jsem nepřežil pád letadla jenom proto, abych tady chcípl na holandské farmě. Kvůli jednomu železničnímu mostu. No dobře, co mám dělat?
Jo, jinak. Tady se technicky za to dá před tou stodolou bojovat do nekonečna. Vandenberg? Přijdí? Čekal jsem, že bude řídit ty Ingrame, ale OK. To jsem nemohu dělat já, ne? Dobře. Ups. S touhle hračkou si asi nebudeme moc hrát, co? A s tím jsem měl jako co udělat. Jako sorry, tam přestane zničení Panzerfaust, jako a co já jsem s tím měl dělat. Krycí palici. Jasně, při tohle hračku taky. Kulky tomu asi neublíží, co? Hele, není to náhodou strop, kde mě vyzvedli? Not too bad for an RAF. There could be a future in this field if you get back to England in one piece. No a to máme. Uf, misi za partizána splněnou, ono teda. Co si budeme, příště nás teda čeká mise v jednotkách SAS. Nebo SOE, já teď nevím, jak to bylo. Ale myslím, že to měly být SAS, ne? V každém případě pro dnešek to bude všechno. A jo, já doufám, že se vám video líbilo. Doufám, že jste si ho užili, já se s vámi loučím, no a my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Takže zatím, čau.